Tam, kde končí paseka a začíná vysoký les, v Ostřici se krčí dva zelené kopečky domečky. Však je znáte, je to přece chaloupka z Borůvčí a chaloupka z Jahodiní. Chaloupka z Jahodiní rozkvetla v májovém slunci bílou hvězdičkou, chaloupka z Borůvčí zase zeleným korálkem. A teď obě chaloupky čekají, kdo si je vyvolí za svůj domov. Pentličkami vůní dodaleka mávají a lákají pocestné pod své zelené střížky. Přijďte ke mně z dálných dálek do Borůvčí pod korálek, křiďte lesní cestičkou za bělostnou hvězdičkou. Fuj, to jsem se lekla. Co to bylo, Borůvková chaloupko? Někdo pčíknul. Pánečku, ten jí chyt, co chyt? No, co se tak hloupě ptáš, Jahodová chaloupko, rýmu přece. A kdo jí chyt? No, ten, co nám tu pčíká. Je. Pčíká, že se mi všecky lupinky třesou. Kdo je to ale? Já nikoho nevidím. Pčíka z dola, jako by ze studánky. Je, on mě pocákal. Hej, ty tam, vylez z té vodičky a přestaň nám tu trousit bacily. Kvak, pčík. Žabáček, že mě to hned nenapadlo. Vylez, to máš z toho cachtání v ledové vodě. Pčík. Cachtání mě nevadí, ale usušit se, kde není. Pčík. Potřeboval bych podstřížku. Jenže pod kterou? Pod mojí jahůdkovou. Nebo pod borůvkovou. Aha, to je jedno, hlavně, aby tam nevlezla po ránu jinovatka. Jinovatka nosí rýmu a kašel. Tak honem, polez ze studánky. Pentličky vůní ti podáme. Pčí. Voní po takovém doušku, jako by se mi rýma zcvrkla. Tak skoč pod mou střížku, jsem chaloupka z Jahodiní. I pod mou se schovej, jsem chaloupka z Borůvčí. Nic nevidím, nic, oči mám ještě plné ryby. Neboj se, my tě povedeme. Kouká žabáček uslzenýma rýmovýma očima a najednou, co to? V zeleném listoví prokmitla bílá hvězdička. A hned vedle ní blískl zelený korálek jako nebeský zvoneček. Co je to? To jsou přece naše domovní znamení. Jsem jahodová chaloupka u bílé hvězdičky. A já jsem borůvková chaloupka u zeleného zvonečku. Pánečku, u vás se mi to bude bydlet. Voňavé chaloupky. Hopi skoky po mechovém kožíšku. Hopi skoky, hopi skoky pod střížku. Wow, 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 wow. Co naříkáš, žabáčku? A kde vězíš? Už jsi měl být dávno u nás. Au, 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 toto bolí. Co se ti stalo? Ale něco mě píchlo do nožičky. Au, au, au. Ale u nás přece nic nepíchá. Kolem dokola jen samé hedvábné mechy. Že nepíchá, bejvávalo? Já píchám.
Pana, taková obrině. Kde se tu najednou vzala? Připlížila se. Jako had. Pomoc. Obklíčila nás. Mě taky. Kde jste moje voňavé chaloupky z borůvčí a z jahodiní? Nic nevidím. Všude kolem jen pichlaté lupení. Ani krok, žabáčku. Pod mojí listovou stříškou budeš bydlet. Pomoc! Ona se vine. Ona se plíží. Ona píchá! To tě jen hladí. Nechci, jdi pryč, ty ošklivá. Ani nevím, jak ti mám říkat. Hádej. Velká jako žádná jiná, silná jako žádná jiná, píchává jak žádná jiná. Kdo si vlastně? Ostružina. Z čerstva rostu pospíchám, co přede mnou neuteče, všecko popíchám. Auaj, ticho! Já poroučím, já tu velím, všecko kolem zaplevelím. Nekýchat! V ostružinové chaloupce nemám ráda hluk. Já, ubohý. A nefňukat, fňukání taky nesnáším, jde mi na nervy. A co tedy vlastně smím? Sedět tiše, abych si tě, jak se patří, prohlédla. Tak nic moc, no. Když se ti nelíbím, tak mě pust. Až teď ani nemáš kam jít. Pust mě, pěkně, prosím, za bílou hvězdičkou, za zeleným korálkem. Hvězdička s korálkem? Co je to? Domovní znamení. Taková znamení má jen chaloupka z borůvčí a chaloupka z jahodiní. Povídali. Já mám taky domovní znamení. Lžeš? Hned poznáš, že mluvím pravdu. Au, trny! To je znamení, jak má být. A když budeš zlobit, hned tě píchnu do nožičky. Sedí žabáček celý vyjukaný uprostřed ostružiní, které ho obrostlo jako šípkovou růženku. Udělá skok, co říkám, jen krůček stačí udělat. A hned se zubaté pichláky kolem divoce naježily. A tak jen tichonce sedí, oči koulí a občas si tajně pčíkne, aby ho nervózní ostružina neslyšela. A chaloupka z borůvčí s chaloupkou z jahodiní marně svítí svými domovními znameními. Marně lákají pentličkami vůní. Zase jsme zůstali sami, sestřičko Borůvková chaloupko. Ach jo, kdo ví, kde je konec našemu žabáčkovi. Zmizel v ostružení. Ani pčíknout ho není slyšet, chudinku malou. Ach je. Je mi ze všeho do pláče. Ale počkej, přece to takhle nemůžeme nechat, sestřičko chaloupko z jahodiní. Jo, sami proti ostružině nic nezmůžem. Vždyť je proti nám hotová obrině, jako mrakodrap. Počkej, my musíme zavolat o pomoc. Ale koho? Jenom mě nech přemýšlet. A jak tak Borůvková chaloupka přemýšlela? A chaloupka z jahodiní tiše bědovala, vykoukne sluníčko mezi májovými mraky. Rozhlídne se lesem i pasekou a co to vidí? Zelené chaloupky z borůvčí a jahodiní, jedna smutnější než druhá, korálkem neblízkají, hvězdičkou nesvítí a žabáček žalostně popotahuje v ostružinovém pichláčí. Sluníčko zlatým prstíkem pohladilo žabáčkovi popíchanou nožičku a zle se zamračilo na rozpínavou ostružinu. Co pak tady děláš? Koukej pustit žabáčka a alou zpátky do lesa. Proč pustit? Vždyť se mu u mě líbí. Nelíbí, jsi zlá. Slyšela jsi? Pusť ho na svobodu. Ale... Cože? Odmlouvat a sluníčku?
A ke všemu se už klíbat? Tak to ne. To teda opravdu ne. Ještě budeš litovat, že jsem si na tebe posvítilo. A sluníčko sáhlo do nebe a za cíp ušmoura mé košilky přitáhlo takový malý ukoptěný mráček upakánek. Posadilo ho nad paseku a mráček hned spustil. Panečku, to bylo najednou vody. Jako z konve se lila do mechů a travin. Z pramínku udělala potůček a z potoka divokou říčku. Hnala se přes kamení, břehy podemlela, jehličí splavila dolů po proudu a ve své divokosti sebrala i pichlavé ostružiní. Pomoc! Já plavu! Plavu z kopce! Zachraňte mě! Ani nápad, dobře ti tak! A žabáček hop a skok do běhu té vodičky a ta ho donesla až k našim zeleným, voňavým chaloupkám. Vítáme tě doma, žabáčku. A vyber si, v které z nás chceš bydlet? U bílé hvězdičky nebo u zeleného zvonečku? Když já nevím, kterou si vybrat. Jedna chaloupka hezčí než druhá. A co kdyby se žabáčku bydlel v obou chaloupkách? U mě pod bílou hvězdičkou budeš mít ložnici. Ano, a u zeleného korálku zase kuchyň. Jedna plus jedna, ale to si snad ani nezasloužím. Zasloužíš, dost si zkusil, než si nás našel. Co jsme se na tebe natěšili. Já taky, já. Tak pojď už, hezky z čerstva pod střížku. Však my už tu tvoji rýmu vykurírujeme. Pěkně vítám z dálných dálek do borůvčí pod korálek. Nezabloudíš cestičkou za jahůdkou hvězdičkou. A tak se obě chaloupky šťastně rozvonily pentličkami sladkých vůní a jejich korálek cinkal a hvězdička zářila tichou radostí, že už nejsou sami, ale že konečně mají pro koho růst, vonět a zelenat se v trávě. A žabáček, než si ráno s večerem ruku podalo, měl po rýmě. Seděl si do oběda na zápraží chaloupky z borůvčí a po obědě na zápraží chaloupky z jahodiní opatroval zelený korálek a bílý zvoneček a vyhlížel listonoše. Ale to už je zase jiná pohádka.